Máme bod 6, termíny zastupitelstva města v roce 2019. Rada města projednala tuto záležitost a navrhuje, aby termíny jednání zastupitelstva města v roce 2019 byly následující. 13. února, 3. dubna, 19. června, 11. září, 11. prosince a to vždy od 18. hodin. Musím ještě říct, že jsem samozřejmě chápu tedy, že se může cokoliv stát, můžeme být nemocní, můžeme být na dovolení. Já bych doporučoval, abychom si vždy v daném případě se vzájemně obeslali, pokud taková situace nastane, že my nevíme, co bude například 19. června, jako nevím tedy, a abychom se obeslali a požádali jsme se navzájem o toho respektování a toho třeba jiného termínu. Jsme to s paní Majteňovou a stavíčkem jsme to řešili, to je původně, jsme to chtěli mít vlastně to zastupitelstvo ještě o týden později. A to jsou prázdniny tady, takže proto jsme to posouvali dopředu a je to z důvodu vlastně schválení. To nejsou prázdniny, to jsou další, které jsou další, které jsou další, jsou levčický prázdniny. Dobře, vy si to musíte projednat, já bych teď pohledem ne, to takže kdyby to bylo teda 20. Mně to samozřejmě vyhovuje, já nevím, jak vám. Ty tady máš půjčku, takže. Já bych tohle tu věc zatím prosím vás odložil s tím, že ten termín bychom vyřešili. Teď bychom se asi vyřešili. Přes tohle doporučuji, aby jsme takovýto harmonogram schválili, klidně bez toho jednoho. A pane doktore, já jsem kromě jiného předsednicím krajského soudu, kde se dělá plán práce na půl roku dopředu. Třeba ten dnešek to posunutí mě vytvořilo teda téměř neřešitelný problém a musel jsem tam ovlivnit spoustu dalších lidí, kteří z toho neměli radost. Já bych strašně rád, že by, když se to tedy rozhodne, tak aby se to rozhodlo tak, že je to fixní datum a nejde přes to. Dobře, tak já jsem... Ale ano, já jsem jenom chtěl říct, že k tomu jedinému, teda zatím spornému termínu, nedokážu říct, můžu klidně na něm trvat, ale nejsem přece kruťas. Nevím, teď naše lidi nejsou schopni se dohodnout v tuto chvíli. Já jsem říkal, že mě, jako neříkal, že mě nebo tenhle týden. Bude to fej, že je to, aby, když už se něco rozhodne, se to rozhodne, jakkoliv tak, aby to platilo. Tak co bychom potřebovali, myslím, že už to někde jednou proběhlo nějaké to hlasování před Doodle, jste navrhl nějaký terminy, každý si tomu prostě zaškrtá, jak to vychází a myslím si, že tam jsme schopni najít schodu a když by to prostě nevycházelo na středu, tak si třeba výjimečně to může udělat jako jiný den, jo. Nebo tam jsme se sešli v maximálně jiném počtu a tam jsme si vzájemně dělali nějaký příkoří a publikovali si pracovní program, že jo? Ano, souhlasím. Takže jo, by to bylo strašné. Dobře, to vyšlo na to. Není jenom to vás, pane doktore, řada lidí teda říká, že na Koupaliště je to daleko. Vysoko. Do kopce. A já tedy vám přišlo návrh usnesení. A s tím, že jsou beru na vědomí, že se dohodneme v termínu, to únoru. Zastupitelstvo město souhlasí s termíny jednání zastupitelstva města v roce 2019. Starosta může provést změny v termínu jednání zastupitelstva města v případě nečekaných událostí. Změna termínu bude vyhlášena s dostatečným časovým předstihem. Dále může starosta svolat mimořádné jednání zastupitelstva v případě naléhavé potřeby. Vše v souladu s ustanovením zákona 128/2000 o obcích. Kdo je pro? Takže jsou tady termíny. A
ten toho 13. Můžete dát pozastavit, já jsem to říkal, že jsem to četl, že nejsem schopen bude Windows 13. ale že si najdeme ten, a jestli to bude 20. nebo 25. musíme takovej plán, nemohl dneska ten bod, musíme vyloučit. Jenom technicko máme usnesení, takhle to je vlastně pořád, že musíme to... Ještě je čas se na tom domluvnout, jo. Jako nejsem takový, abych vážně by trval na nějaký nesmysl. Vy napíšete, že tady může se vystát, že by ten nemocný a ten bude mít dovolenou, ale to co já budu dělat? Já se přiznám tomu, že budu se snažit tady co nejvíc lidí. Já jsem hlasovat o všech, kterým to mě toho únor, ale to také vypustila v rozjeze. Dobře, takže já vypouštím ten únor. A když už jste u těch úprav, mohl bych jenom specifikovat dostatečný časový předstih? Jenom formálně, aby jsme měli jako jistotu. Ale to je tím, co se rozumí dostatečný předstih. Tak před časový předstih termín je dán zákonem o obcí, který asi 10 dní, že dostatečný samozřejmě se míjí více než 10 dní. Takže byla právě, že se domluvili, že se to budeme, pokud budeme vědět, že bude změna termínu, to bych dobře řekli. Dejte, já, promiňte mi to, musím to takhle, my jsme si řekli, že se nebudeme nějak překvapovat, to já dělat nebudu. Takže klidně, ať je to třeba 14 dní, nebo 3 neděle. Já nemluvím o mimořádné vystupu, já mluvím o změně termínu, která teďka třeba byla dovolená vaší dovolenou, že se to posouvalo o týden a teď jsme to věděli teda měsíc dopředu, ale jako je to fajn, protože jste to tady slyšeli, že prostě plánujeme si nějaký pracovní program, pro sebe nemusí hodit. A když to víme ty termíny dopředu, tak si to prostě tak nějak nachystáme a víme o to, že prostě ve středu 19. června tady máme být. Tři týdny bude moc fajn. Jo, dobře, fajn. Takže si můžu poprosit, aby taková informace proběhla oficiálně mailem a ne tenhle ten stav vlastně začal prodávat pouze v zápisu z rady města, to znamená, že se očekává, že se tam toho všimneme. A vůbec to nebylo oficiálně oznámeno, že se zase odstoupá. Ještě navrhoval, jestli by tam nemohlo být, že nemůže to mimořádné zasedání může svolat starosta města, případně místo starosta. Taky možná. Ale podle zákona obcí, že svolává starosta, je to tak? Takže starosta, pokud zastupuje, tak pokud zastupuje. No jasně, nejme tam myslí, že tam je místo starosta, ale teď si myslím, že to je. Je to... To pan tajemníka řekne, jako, nebo nemůže tak. Vypadá nějaká hierarchie. Případně nepřítomnosti starosty zase. To je automaticky. Dobře, takže já mám teď přištu znovu usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s termínem jedné zastupitelstva města v roce 2019, a to takto. 3.4.2019, 19.6.2019, 11.9.2019, 11.12.2019 a to 18.2019. Změna termínu byl vyhlášen na dostatečným časovým přestihem, to jest tři týdny. Dále může starosta svolat mimořádné jednání ZN v případě naléhavé potřeby, vše v souladu s ústavním zákonem 128/2018. Takže kdo je pro přijetí usnesení?